Takže ahoj, moji milí drazí. Vítám vás zase v Simíkách. A natočila jsem pro vás taky docela vtipný momenty, které se týkají toho, co se stane, když vilu velkého bratra přeměním na nájemní bydlení. Kdo jste viděl předtím ty dva díly toho velkého bratra, tak jste viděli, že tam už to potom o ničem moc nebylo, jenom o tom, že jeden po druhém by jako zemřeli ty adepti toho vítězství, že v té soutěži. Což je potom už jak taková dost monotónní nuda. Tak já už jsem se na to vyprdla a udělala jsem složitým způsobem, tady z toho jsem udělala nájemní bydlení a teď mě zajímá ten bydlení, za který jakože hraju, jestli tam bude potkávat ty Simíky, který vlastně byly jakoby součástí toho velkého bratra, který přežili. A plus jsem tam nastěhovala řadu dalších Simíků. Například tady vidíme Gotovou, vidíme tady prostě tu čarodějnici mladou, vidíme tady přímo, sleduje ho při práci Kalientová a Pancakesová. Teďko se tam něco děje, co je mi úplně jedno, to se týče některý ty jiný Simíky, což je podivuhodný, která vlastně tam teďko já za ní jakoby že nehraju, jo? No. Protože já hraju jenom za Benaliho, rozumíme si. A co Benali dělá? Benali pod laskavým dohledem těch dvou ženštin, čili paní Pancakesový a jeho slečny Kalientový, tady pleje ten květináč. Ten květináč je skrytý pod jeho apartmánem, takže ačkoliv je právě roční období zima, tak my v něm vidíme růže. Tady vidíte ty prázdný prostory, které jsem jakože dal do toho pronájmu. No a on teda pořád pleje a když to budeme díl pozorovat, tak si všimneme, že tu růže pleje pořád. Že prostě pořád, neustále, zleva a zprava, pleje ten jediný malý květináček. Měl jít už do práce, ale nešel. A pořád pleje ten jediný květináč. Mezitím ve vile se dějou různé věci. A tady třeba slečna si bere z rozbitý lednice něco, aby si z toho něco uvařila. Nemyslím, že to dokončí. Ale v každém případě může se tady rozčilovat nad tím nepořádkem. Je to jedna z těch slečen, který si pamatujete z těch předchozích dílů, toho velkého bratra. Jo. To je ona. Benali pleje. Pleje ten samý květináč neustále. Dáme už toho mají plný zuby a odcházejí pryč, asi jdou se někam napít, protože jinak ty dámy tam bydlí. Jako já jsem je tam přistěhovala. Vlastně nahoře, jak jste viděli, že je tam to prázdno, tak to jeden je pánský pokoj, druhý dámský. No Benali, ty už jsem pomalu by si měl přijít z práce. Jako. On pracuje do 7, že jo, teď máme 18:48. Slečna tady poklízí, jde se na něj podívat, na Benaliho. Jestli on by si s ní nepromluvil, já vám to řeknu dopředu, nepromluvil. Salim Benali neustále klečí u toho jediného květináče a furt se snaží to rostlinu vyplít. Ano, je to buk. Je to tedy buk, když ona vidí, že jak on tam pleje, tak radši letí letadlem pryč. Ne, ona jde do svého pokoje. Teď můžeme když tak sledovat? Ne, tady sledujeme pořád plejícího Benaliho. Ale ta slečna v každém případě teda vystoupá po schodech a jde do svého pokoje. Jde tady společnýma prostorama, ještě tady do společné chodbičky a teďko nám zmizne, jo? Protože se ocitla teda ve svém apartmáně. My se vracíme k Benalimu. Benali pleje, všímejte si, pořád se motá okolo toho jednoho jediného květináče. Abych to teda ještě zopakovala, je to buk, který se týká rostlin, které rostou v podmínkách pod balkónem nebo nějakým střechou ve skleníku, mimo svoje pěstební období, které je jaksi tím dodatkem počasí daný. A vyplít to teda nejde, ten zahradník se u toho může takhle jako vyčerpat vlastně až jako k smrti. Tu rostlinu můžete sklidit, ale nemůžete sklidit jakoby všechny. Můžete sklidit vždycky jenom jednu můžete zalejit. A vyplejt teda nejde vůbec, hele, z pestření přišel Vláďa. A jsme mysleli, že budeme jenom pozorovat, jak on se tady do rána vyčerpá k smrti. Benali, ale ne, přišel upír, tak se podíváme, jak se ještě upírovi ve vile daří.
Upír tady přišel jako k jeho hlavním dveřím, jo? Ale nemůže mu nic udělat, protože on furt pleje. Takže upír odchází pryč a Vinaly směřuje ke smrti Jinudima. A opravdu hele, a když už by jako umřel, tak si lehnout. No. Teďko tady máme nějakou výzvu se špatnýma sousedama, je mně to úplně jedno. A nebudu to řešit, postrach sousedů, zavolat majitele objektu, aby sousedům domluvil. Já nějak na to nereaguju. Jo. Já tady zkoumám ten buk, vidím, že se může zbavit uvadlé rostliny, ale prostě dokud ta rostlina neuvadne, tak se jí zbavit nemůže. Já teda strašně ráda zahradničím v sníkách. Nevím, jak vy, pro mě to je možná úplně největší tahák z celých simíků je to zahradničení. Bydlím ve městě, bydlím téměř v centru Prahy ve svém malém bytě a moc si toho nezazahradničím. Teď jsem si zrovna koupila květinu kávovník a dělají si mi na ní flaky. Ale samozřejmě jí mám teda květináč. Jo. No. Tady Benalyho jsem poslal něco opravovat, sválně se ho to zabije. To bylo ode mě úplně nelidský, ale ne. A teď zjistím, že jak jsem to hru vypla a zapla, takže Benaly nemůže k sobě domů. Jo? A budu tady s ním teď chvíli bojovat, to zase mluvím v něčem jiném, že oni se mu jakoby zamkli ty dveře k němu, ale já jsem to snad fakt neudělala. Nebo možná jo, nevím, ale myslím, že jsem to neudělala. No v každém případě tam nemůžu. A podívejte se, jak on mizí do té výřivky, do které se předtím pomočil. Jo? Všimli jste si toho, on se prostě pomočil do výřivky, mává rukou nad tím, jak je celý špinavý, přitom je ve výřivce. Jo? A teď tam jakoby usíná v té výřivce a mizí pod hladinou v té vodě, do které se pomočil. Je to možný s tím Benalym? Vylez, prosím tě. A teďko jsem zjistila, že vlastně v té výřivce není možný tu vodu nějak jako vyčistit. Takže když se vám tam Benaly počurá, tak to už tak zůstane na pořád. Teďko se ho snažím dostat do jeho pokoje, což nejde. Takže samozřejmě se vždycky hodí nějaký způsob jakoby restartu té funkce, že? Takže se pokusím to teda zamknout. Myslím, že už mi to teďko dojde. Ne, ne, ne. Benaly chudák, špinavoučky, nemůže do svého apartmánu. A šťastným výhercem se stává. Já myslím, že dokonce ta Patelová u nás bydlí. No. A vidíte, že se tam jako vyskytují nějaký simové. Jo, ale tohle to je zahradnice, která dole bojuje s tím samým květináčem, marně vidíte i dole. A jinak jsem tam ještě najela sluhu. Takže sluha uklidí nějaký dvě věci. Vidíte ho tady, jak tam vytírá v kuchyni. To je ten sluha. No, Benaly si dává něco k snědku, ale nemůže spát, protože prostě nemůže do svého vlastního pokoje. Do toho do všeho za Salimem přišel uvítací výbor. Abychom si to teda upřesnili, když vlastně máte simíka v bytě, tak za ním přijdou ty simové, co bydlí v těch ostatních bytech, jako uvítací výbor. A ne z těch ostatních domů, asi, že to taky teda jako bude. No. On zase leze do té výřivky, aby se tam schrupnul. Nedá se nic dělat, já to prostě v tomhle okamžiku ukládám, abych ještě něco neskazila. A potom se znovu půjdu podívat, jak bych přejmenovávám to, když to ukládám jako novou pozici, to fakt doporučuji. Když něco prostě se vám tam nedaří, máte dojem, že to nějak bublí, že vám to brání lidi ve hře, tak uložit to jako novou pozici, nově to pojmenovat je prostě fakt skvělý. No, tady vidím, že prostě je to jeho, že prostě jsem se jako podívala do té stavby, tak vidím, že to je jeho, takže by tam měl moc se dostat. A to znamená, že mým úkolem bude restartovat ty dveře. Což udělám teda tím způsobem, že tam dám zamknout pro a dám tam všechny, kromě simíka Salim. Ano, pojď. No ale už bys tam fakt mohl jít. Teď už tam musíš... Dobře, je to restartovat. Tak jsem to udělala takhle dobře. No a konečně Salim se teda prospí týhle svý nádherný posteli, který bych se taky chtěla prospat. Teď momentálně mám takovou postel, že to byste tomu ani neuvěřili. Jako mám teď hroznou postel. Což je následek toho, že jsem se snažila koupit si novou postel. Ale ta nebyla k použití, takže mi z ní zbyl slamník a rošt a na tom spím na podlaze. No, ale to byla jenom taková mimochodem příhoda. Samozřejmě celým si teď tady dává ten koláč hnusnej.
byť se neměl taky tak dobře a prosím tě, uklid si aspoň to prádlo svého inventáře a prohlíd mu napřed kapsy, ať získáš 9 simoleonů. No, proč my tady máme do toho Salima ještě hrát? My ještě máme vědět, jak to vlastně funguje s těma sousedama. Já už jsem to totiž jednou zkoušela a chtěla bych vám to ukázat. A na to vám potřebuje nějak přespat do druhého dne, aby jsme viděli takovou věc, jak to funguje, když vy prostě nastěhujete hafo simíku do těch vedlejších jako bytů nebo pokojů toho domu. V každém případě nevadí, když do těch bytů a pokojů dáte 2-3 spacáky. A možná, že by nevadilo, ani kdybyste je tam nedali. Což znamená, že vlastně vy můžete do domu umístit libovolný na to, že tě baví hra na klavír, a hlavně už jít spát, vy potřebujete, aby byl ten druhý den. Celkem libovolný počty prostě obyvatel do naplno, to je hlavně straš. Tenhle ten umřel v tom prvním dílu, že jo? Kdo se to viděli? V druhém dílu umřel taky Siminka, ale to se nějak nepovedlo, takže tady má hrobeček. No. Umřel ve vodě. No. Co jsem to teďka říkala? Jo, já jsem říkala, že si můžete ubytovat celkem libovolný počty obyvatel vlastně na ten jeden pozemek. Nejsou úplně libovolní, jsou to nějaké limity, ale určitě jako problém se do těch limitů vejít, jo, jako nadspat je. A ti to všichni vám můžou lozit potom, můžou vám potom lozit potom pozemku. To je nějaká dada poezie, to tak nebylo myšleno. Omlouvám se. Za svůj někdy opravdu nepřístojný humor, ale na jeseň něčeho musíš jít na návštěvu. Protože já vám to ukážu, tam chodí jeden nebo dva jiní simíci. Nejspíše jeden, teď třeba paní tam sedí u jeho počítače. Ale my, když půjdeme na návštěvu, celíme na jese a pojď na návštěvu. Teď už vlastně tady jsme, já jsem vystříhla ten načítačku. Podle, jako kdyby se to dalo takhle snadno. Tak on je teď na návštěvě tady v tom příbytku tady u těch tří, jo, jakoby. Ale to nejsou tří, protože to je spousta simíků, kde vlastně k těm původním z toho Big Brothera jsem jich přidala asi 5 dalších. A teďka my, když půjdeme dolů se podívat, no teda teďko jakoby, že nemůže k sobě, že jo, nebo lepřeč nemůže tam jako nějak asi zmizet, nevím, a tak prostě se dostaneme sem, kde, když bych chtěl do té posilky, která těm třem mužům patří, tak bych musela zaklepat na dveře. Což když jsem to hrála teďko, tak jsem to jakoby nevěděla a nemohla jsem se tam dostat. A dávala jsem tam jakoby, aby on si všem šel zaslyšit Ježíši Krista. Mám to vystřihnout, nevystřihnout. Aby si všem šel zaslyšit. Ještě to zopakuju. No, ale prostě ty mužové vyběhnou ven, jo. Takže vlastně tím, on tam jako jde je navštívit, já jsem nezaklepala na dveře, všímejte si ty logiky. Takže já tam nemůžu do té jejich posilovny ani do toho jejich bytu, protože to bych mohla hledat, kdybych zaklepala na dveře. Ale oni tady jsou. Oni prostě vylezli ven a najednou tady využívají těch společných prostor. Je v tom nějaká, prosím vás, logika? Není. Není v tom žádná logika, jo? Nedává to prostě dobrého smyslu. No. Tak vykládej tady, Salime, něco o lamách. Hlavně se nepůjčůrej. Jo. Salim, teďko, protože na návštěvě, tak se musí jít vyčůrat na ten všeobecný záchod v těch veřejných prostorách. Prostě nemůže jít k sobě, je to jasný, jako by byl vedlejším baráku. Tak. A mně to teda zpočátku úplně jasný nebylo. Tak, Salim se tady může zahrát šipky se svýma kamarádama z toho bytu. I když nezaklepal na dveře, tak oni prostě vylezli a jsou tady v těch společných prostorách. Jo? Rozumíme tomu. A no, já myslím, že asi prohraje, protože to znám, namlouvám post. Takže vím, že prohraje, že mu to ty huši naklepnou, co tam s nima bydlí. Všichni se chodí teda tady hekticky vyčůrat, jo. A dobrý je, že když on je na návštěvě u těch pánů, tak teď jste viděl, že tam prošla pankejksová, že i ty dámy, které tam jsou, se můžou teda objevit dole, jo. Pojď něco uvařit, to zase nepůjde, protože mu tam do toho někdo vleze.
skutečně v tomhle tom je to jako sranda, jo? Když si to chcete užít dobrodružný, tak takhle jako by to jde. Jo? No. Pro koho to baví, se předbíhat u ledničky s nějakým jiným simíkem? Mě třeba ani ne. Jo? Prosím tě, tak si vem tady ty špagety, který uvařil někdo jiný. No honem, Salime, pojď. No. Tak, no. Samozřejmě za těma sousedama můžou chodit i návštěvy, jo? Ale já jsem tam teda návštěvu neviděla. Čili vlastně, když tam máte jako hodně těch simíků, tak pravděpodobně hra vystačí s těma, co tam jsou na tom pozemku. A vidíte, jaký je tam čilý ruch. A tento čilý ruch tam je v momentě, kdy on je pořád na návštěvě, Salim. Jo? Dokonce sousedka tady něco vyřezává. To je ta sousedka, u který nejsme na návštěvě, rozumíme si. Podívejte se, já to možná vysvětluju jako úplně... Hele, přišla návštěvu Pancakes, no to je jedno. Já to možná vysvětluju jako úplně nejvíc u blbejch, ale než mě to došlo, jak to jako funguje, tak mě to teda trvalo docela dlouho. Jo? A zase se nemám to tak jako úplně slabomyslnou. Ne, že bych byla nějaká prostě super, jako chytrá, ale zase jako úplně vygumovaná taky nejsem. Jo? A prostě tohle to je docela podle mě takový složitější na pochopení, jak to funguje. No. Tady musí sklízet jednu tu věc po druhý, protože dohromady to nesklidí prostě, protože to je buklí. Já se strašně těším, že to někdo nějak opraví, tento buk, ale asi stěží. A víte co, jak to vzniklo? To vzniklo totiž tak, že oni se snažili opravit ten buk. Já bych vsadila boty, že to tak vzniklo. Ten buk, který způsoboval, že ty rostliny jakoby zanikaly. Jo, že se zatahovali a jak si vraceli se do semínka a bylo na to řada stížností. A trvalo to strašně dlouho. Já mám pocit, že s tím třeba Jitka, když začala natáčet pokolení, to, kdy to je, to už možná jsou 2 roky, a tam už tohle to hrozně řešil. Jo, že i ty rostliny mizej. A celou dobu tady ten buk trvá. No a teďko oni to teda napravili tím způsobem, že... že je to daleko horší a daleko víc jako rozmlácený. No. A teďko jsme teda zase se Salimem zpátky, který tamhle někde nám probíhá mezi ostatními. Podívejte se, co je tady simíku, jo? A teďko, my dojdeme jako sem, ne jako ale opravdu, jako že jsme došli domů, proběhne nám načítačka, nechávám ji teda běžet, načítačku nestopuju, takže vidíme, že na mým slušným počítači to teda trvá nějakou chvilku a dole nikdo. Jo? Dole není ani noha. V zápětí, jako lusknutím prstu, v momentu, kdy on se vrátí teda do toho svého apartmánu, tak tam nikdo není. No. Já nemůžu říct, že by mě to nájemní bydlení úplně utrávilo. Utrávilo mě hodně. Trošku jsem si jako u toho poplakala, ale má to i svý světlý stránky, jo? Ale žádný nadšení to teda ve mně, přátelé, drazí, nevzbuzuje. Jak jsem naopak přišla na chuť tomu rodinnému životu, ke kterému vlastně patří tohle město, který tvrdím neustále, že je nesmírně odfláknutý, to město, že je fakt ošklivý a že to prostě jako nepochopitelný až. Tak tomu jsem přišla náramně na chuť a jsem ráda, že byť ve slevě, ale že jsem si to nakonec koupila. Jo. A to i když nehraju za malý batoleta. Tak tohleto nájemní bydlení, ještě jsem to nedocenila. Jo? Fakt, že ne. Určitě jsem ráda, že mi tu ty simíci ostatní nedemonstrujou, že mi vlastně nedělají vůbec žádný problémy. A že se teda určitě jako stojí nejméně za pokus ty nastěhovat třeba ty vícegenerační rodiny. A já to určitě zkusím, jestli to bude prostě v pořádku a nebudou prostě stávkovat jedni proti druhým a podobně. Jakože třeba tady nestávkuju načítačka. Zase nevystřihávám jí, protože tady jak si užijeme si to, když už, jo? No. Teďko konečně mi došlo, že tam, když si do té posilky, takže musím zaklepat. Jo, že to takhle nepůjde, jo, vidíte, cvičit nemůžu.
Ale jít sem taky nemůžu, začít s vloupáním, jo, aha, on je za dveřma, takže zaklepa, jo. Na tom ale, že ty simici se tam pohybují z toho bytu, to nic jako už nemění, ale on může do jejich posilky si jít zaposilovat. Pojď, Benali, to tě bude bavit. Pochybuju, že ho to bude bavit, protože, jak znám, tak Salim Benali je línej simík, no. Ku podivu ho to trochu baví. Dokonce ho to inspirovalo. Tak. Vydá tady slečna sama od sebe něco, zalejvá. Snaží se to, vidíte, snaží se to odplevelit strojem, ale nemůže, protože jsme prostě u těch růží a je zima. Jo? Rozumíme si, v čem je tam ten šílený princip. Ta slečna nám po chvíli předvede, že ona může odplevelit rostlinu, která patří tomu ročnímu období, protože to, co tam roste venku, je cibule a ta patří do zimy. A tady vidíte ten svrkot, jo? Dáme jeden simulon, ať má radost. Vidíte tu ten svrkot, že vlastně my, když jsme si vyrazili zase někoho navštívit, takže zase je tam takových simíků, kteří se tam snaží se sami o sebe postarat prostě v těch společných prostorách, jo? A pobíhají tam jedni i druzí, prostě z toho jednoho bytu i z toho druhého bytu. My nemůžeme domů, jak vidíte, jo? Ale prostě je tam ten čilej ruch. Takže k něčemu to jakoby je dobrý, že tam vlastně máme jako ty spolubydlící a jejich byty nejsou vybavený a oni se pohybují. Jo, vidíte, hele, tady ona odpleveluje zkušeně, tady ta čardějka, ale odpleveluje cibuli, protože je zima. Jo? Tak, rozumíme si. Snad jsem to vysvětlila dobře. A tadyhle ty růže a všelijaký nějaký begonie, co tam jsou, tak ty je prostě nikdo neodplevelí. Tak. Jako není to nezajímavý to takhle hrát s těma podnájemníkama, ale popravdě obejdu se bez toho. No. Takže jo, takže tohle to byla taková moje jakoby zkouška toho využití vlastně toho nájemního bydlení. Než jsem to trefila, abych to správně jakoby udělala, abych tam ty podnájemníky správně dala, tak to taky nebylo vůbec jednoduchý. Jo? No. A já už se teda teďko s váma loučím a u příštího videa se asi pravděpodobně buď uvidíme u nájemního bydlení, a nebo ještě u takové jiné věci, protože kdo mě znáte, tak víte, že já skáču prostě z jedné věci na druhou. A to ještě natáčeme minimum z toho, co v simíkách hraju. Protože pořád zkouším vlastně něco, vždycky si k tomu sednu a řeknu si, a co bych si teďko, a třeba vytvořím nějaký speciální simíky, nebo prostě začnu hrát třeba jenom s nějakýma jedním, dvoma dodatkama, nebo takhle. A to všechno netočím. Co tady teďko točím tou myší? Když jsou tam ty rackové. No, takže prostě u něčeho se nějak uvidíme v brzku. A to do mě z toho, když je noc, tak není hnusný. Ono je ošklivý ve dne. No, když je noc, tak vypadá náhodou s tím osvětleným městem docela hezky. No, to je jedno. Tak jo. Tak tentokrát se už s váma opravdu teda loučím a uvidíme se někdy příště a jestli chcete být hodný, tak mi dejte palec a zatím pak.